Ahoj, zdravím vás. Konečně jsem se odhodlala vám natočit nějaký video. Mám to sice v hlavě už nějaký rok, ale tak někdy to odhodlání prostě chybí. Jmenuji se Katka a mám chovatelskou stanici Smaragd. Jsem registrovaná pod americkou organizací TICA a vždy bylo v mém zájmu a snahou tady mít zdravé typové jedince kanadského sfinxe. Protože to je jedno z nejúžasnějších, nejbáječnějších a nejzvláštnějších kočečích plemen. Co si budeme povídat, kdo znáte, víte. Jsou to průzkumníci a vtěrky, vehementně se vám nacpou pod tričko, nebo pokud jim to váha dovolí, tak vám vlezou na rameno a budou sledovat dění z výšky. Jsou urputný, takže pokud si něco umanou a nedostanou to, tak na vás budou i uražený.